Zezadu tam pak ještě dotírá Roy Nissany v barvách týmu Dámsa, je tam kontakt! A takhle nakonec odstoupil. Aha. A tady asi objektivně byl přeci jenom Fittipaldi poměrně hodně agresivní a nakonec tam ještě dost možná právě také on. A tak tam vzadu bojuje teď Fittipaldi, který tam trefuje! Fršura! On si to nepohlídal. A tohle byl ale větší problém. No ale. Jaj, tak to bylo hodně, hodně nebezpečné. To mohlo skončit daleko hůře. No. Tak tady to měl Bošung těsné. Tak pojďme se podívat, co se stalo. No, skutečně stejně jako v Bahrajnu, tak i tady. Bohužel pro něj to nedopadlo dobře. On tam zezadu postrčil jednoho z pilotů a pak to vypadá, že se tam do něj opřel druhý z pilotů. Tam byl ještě Bošung, no a před sebou mířil do té mezery, ale do té samé mezery startu z 15. místa. O, pozor, tady je problém pro Juriho Vipse, který bourá! Roy Nissany, podobná chyba jako předtím v případě Juriho Vipse. Motokár, obrovská rána Roy Nissanyho v nájezdu do boxu! Konec toho incidentu. Tak to je ale pravděpodobně... a velká chyba Juriho Vipse, který se roztáčí ve čtvrté zatáčce! Předu. To je se 24, za ním tam jede i Vasa. Když jsme mohli vidět, proč měl Felipe Drugovič defekt, tam byl přistrčený, pravděpodobně a troje Nissanyho. A tak tady Ayamo Iwasa ho takhle poslal do bariéry, no, tak to bylo hezké. To bylo trochu jak online závodění. A takový nešťastný manévr, to vypadalo, že... Tak byl to trochu kamikaze manévr v podání japonského jezdce. Tak a Hauger to zkouší, probrzdil, hodně zablokoval svá kola a... Naboural do bariéry a Hughes skončí v bariéře. No, tak taková nešťastná situace. Enzo si tady rozbil ještě křídlo a zavěšení. Tak a možná to teď uvidíme. Sledujete tento modrý vůz s číslem 14? No, tak to vypadalo, jak když tam Čembo vystrčil Caldwella. Ještě ostrý souboj a Lawson. Kontakt s bariérou. Teď to uvidíme snad, co se tam stalo. Tak to udělal Ralf Bošung. Aj, to byla nehezká nehoda. Tak a tady ten incident mezi Cordielem a Caldwellem. Tak Cordiel tady vyšplhal po zádech Čema Bolukbasiho, to vypadalo. Ne, tak to byl Kellen Williams, pardon, takže přeskočil Kellena Williamse a sebral sebou Caldwella. Tak skutečně to vypadá, že Belgičan dostane nějaký trest. A samozřejmě tento incident je zaznamenán, není se čemu divit. No ale Roy Nissany, ten tady byl jak z divokých vajec, jak se říká, no. Celý ten hrozen jestu, je tam kontakt! Končí tam Frederik Westy, je tam Ayamo Iwasa a taky asi Ralf Bošung. Takže tři vozy vypadávají, tady! Dvojité přistrčení jestu, hajte Grand Prix! Jak typická chyba tady v tunelu. A znovu jde mimo trať, znovu se propadá. Teď tady ale tvrdě bojuje a pozor, to je velký problém pro Denise Haugra, který... to byla ošklivá bouračka! Tak a tady právě Liam Lawson, na čem byl Ubasi. A Liamovi to takhle uklouzlo, no. Tak to byl Jahan Daruvala, který tam takhle sestřelil Armstronga. Tak tam byl asi nějaký kontakt, tak to je Roberto Meri, no, Baby Shark se tady opřel. O Španěla, tak to je škoda. A kontakt. Tak a tady vzadu vidíme ten incident Marina Sata. Ten tam kolidoval s Clementem Novalakem, se zdálo. Podobně právě jako včera s Enzem Fittipaldim kolidoval Roberto Meri. Kontakt, kolize! Duel se tam roztáčí, ale pokračuje v závodě. Ale do čeho se dostává jezdec českého týmu Charos Racing System. A je tam kolize, vypadá to, že to je Porsche. Tak a Novalak zablokoval. A zkouší to z vnější stopy a Armstrong asi půjde na šesté místo, ale Daruval se nezdává, je tam kontakt mezi jezdci. Tady ty příčiny a problémy, no tak skutečně. A Amaury Cordiel, ale má sliky nazuté. A pozor, velká chyba Logana Sargenta, který se roztočil a naboural do zdi. Tak to byly Nissany a Daruvala, kteří se tady vzájemně srazili v nájezdu do závěrečné šikany. No, oba dva jsou to takové známé horké hlavy. The story of the driver second in the championship trying to make overtakes and finding the gravel instead. Massive lock-up of the right front, too deep, been dirty down there all weekend. Looks like it's coming through the mid corner of turn 8, did well to keep that going. Actually, sharp work on the clutch. Cold.
That's further around the lap. Yeah, I think it may well be... Jacka Duhena, a podívejte se za nimi, obrovská chyba Logana Sargenta, který šel rovně do kačírku. A tady bojoval s Ralfem Boschungem, jenže se zdá, že možná poškodil přední spoiler do zatáčky Shavelak a pak další kontakt. A už jenom rána do zdi. Co pak se tady odehrálo? Pozor! Ty si vlastně chystáte na závody v tréninku, kdy vy na nich dáte jedno kolo, pak je zase vrátíte zpátky mechanikům. Jehan Daruvala udělal chybu. Na tohle samozřejmě jsou ve Formule 1 a vůbec o víkendech Formule 1. A pozor, je tam havárie, Jack Duhan dostává zezadu ránu. Tak a tam Oli Caldwell koliduje vzadu s Tatianou Calderon a můžete Felipe Drugovič těsný souboj a vyjíždí tam mimo drive Felipe Drugovič, má problémy! Felipe Drugovič, tak ten tady... tak připomínalo to trošku incident plus Hamilton Max Verstappen z loňské Monzy. Tam tedy oba dva tehdy skončili zakleštění v sobě. A David Beckman tedy také jde v závodě, je tam kontakt a po druhé koliduje, o, velká rána. Jajajaj, pro ta Puršera, ten tam končí, Caldwell končí, Drugovič skáče na druhé místo a opět kontakt a tentokrát je to Jack. Tak a co se tu stalo? Souboj mezi Cordílem a Kelenem, uf, wow. A kontakt mezi jestli Lawson je roztočený vipsem. Liam Lawson, ten je teď nalepený na vedoucího Fršura a tady v problémech, Enzo Fittipaldi bourá. Asi nejde nic říct. A tady ještě ta příčina virtuálního safety caru. Dven si musí připravit pneumatiky, podívejte se, hned Dven vyjíždí, oh, kolo chybí!